Tak, trošku mě to slonebilo, to nevadí, posle. Ale, že nemáš zatížený, víš to? Ale to je to, když jsi tady, aby to byla přehodil, ne? Jo, to ne, ale víš, to jsem se, víš to přehodil. To jo, ale jsme to přehodil. Když tady a tam už na kus vidět vítr. Tak víš, pofouká sem. Ale víš, co to uděláme? Takhle, ty to přihodíš. Já to zkusím chytnout. Ten krockos. Režíš střih. Nestíháme. Nestíháme, pivosové. Tak a teď vlastně z této strany by měla přelítnout plachta. Tak, tady jsou nějaké výkaly. Aby to jenom mají dneska na dvě kamery. Rejžo, kdybys nešetřil, tak to na dvě kamery. Ale to pak tu urváš. Nejde to? No, musí hodit ten klacek, že jo? A nejde mu to? Ale ta plachta to drží, nevím. Bez ty plachty to tam hodí. To je stejný.
Jo. Ty to máš správně, to bude dole, to bude tady. A tady je pravý rok, jak má Norris, tak se půjde přes střechu. Jo. Ne. Tady ty dva. No, takhle. Takhle to máte. Takže první bude... Já jdu stahovat. Baruš, to není sranda, víš? Já bych já dostal... Tak já se do toho nějak půjdu podívat, já nevím, chodí na kontrolu, do toho si chodí, víš? Ale mám to přivázaný, tak už jdu to tahat. Jo, tak já jdu Vypadá to nadějně. Takže teď budu tady se stahovat. Takže příklad říct se bavu, co máte teda? No, tak ho dej pryč asi, určitě. A tady na té straně, to tady jako jedna strana tady je dole. Jedna strana. A budeme muset teda nějak překročit tu zítku, nebo to jestli to rozbourám ještě. Ale my jsme asi jakoby stejně jako my, to je dobrý. Thank you.
až na druhou stranu nahoru. Paráda! Paráda! Tady se všechny stáhnu, já už tady budu. Už no, tady nejde. Ale, já tady mám si sedmí. Tady už je více jde, jo? Prozatímně jenom, jo, to je. Super. To čelí téma. Maruška šel to mezi patra a ten prostě ty plachty vytáhla ven. Protože nahoře ty plachty vás jsme to dali. Potřebujeme ještě prostřih stáhnout. Ten prostředek musíme stáhnout. Hele, ten prostředek. Záru to je. Tam to bych rozboural. Ale potřebujeme ten prostředek. Ještě. To bych chtěl. Já to musím ještě vylít nahoru, protože tam to běží do telepenka. No. Klouži, ještě to musí stáhnout dopředu. A jo, ještě tam musí stáhnout dopředu. Tady to vypadá dobře, tady to je dobře, tady to vyšlo krásně. Tady to vyšlo krásně. Krásně. Krásně, tady to vyšlo krásně. Takže on to ještě stáhne dopředu a půjdeme kurtovat. A já tam to asi ukopnu. Tam ten, to už tak pak uděláme nový. To tam prostě by asi vadilo. Tak, dáme si ještě lesně může. Dopředu to stáhnu, no, to pojď dopředu. Musí to jít dopředu, jo. Dobrý. Co? Tady je ještě metr, ale. Já už nejde mám nic. Tady je ještě metr, aby to bylo přes. Ale já jsem na kraji. No tak tady bude pak tam mezera. Tak tam bude mezera, tam je to jedno než tady, jo? No, dobrý, tak tam tady nechám. A ty tady si musí z druhé strany srovnat. Je to už na druhý straně pak, víš? Jasný. Takže já tady co tu teda už na otevno. Já se s tím už nemusím hejbat. Je zamaskovaný, jo? Je zelený. No právě, já se ještě zelený. Ale já chtěl takovou tu, já jsem chtěl takovou tu maskovanou, tak ta stála asi 4 kg. A to opočím tobě. To nechám jenom takhle ležet. Tak. Máme tady jeden zepíček, ale k sobě musí. Pojď tu cekanečku. Cekanečku, nebude tam jeden zepíček, jeden. Není tam jeden zepík. Jeden tam nebude nějaký vezatej. Ještě z druhé strany se to musí srovnat. Protože jeden dřebík a vlastně tam je takový filt, který jsme tam utěsnili ještě. S Pepou jsme tady utěsnili. Jeden dřebíček to chce, viď? Sekerku a jeden dřebíček. Dobrý, mám to. Udělal stop. Já ještě musím to jistit. Vidíš, hele, tady takový filt, takže my jsme tam... No. Jo, tak to dáme ještě. Udělám sekerka. Jo, hele.
A že tady bude ten filcák? Tady bude izolovat ten filc? No to jo, no. Tady jsme to ukopli, jo. To bylo hned. A pak tady to nějak můžeme ještě udělat taky třeba. Vymyslíme. Tady teďka musím ten filc tady nahoru a jsem na tu spátku ještě, víš? Kudy? Ona je zkroucená. Bydlička, pane Norris, bydlička. To dáme taky pryč? Jo. A ten filc ne, tak bych tady nechal. To tady drží. Ale je to na přes tu láčky, to si myslím, že to... No, my to dáme. Jo, tomu nevěří, tak normálně. Dobrý. Jo, takže to je ten provázek utržený. Kde to se vytáhlo? Jo. A to je tady. Tady to tady nějak dáme. Tady to nebudeme zatím ničit. Ale ten filc by byl lepší, kdyby to bylo přes tu láč. Kdyby se to přesunulo přes láč, aby se netrhal. Co to? Co říkáš? Takže by se to bylo dobré přibít jako přes láč, aby se ten filc netrhal. No to jo, no. Takže vlastně bude větší plocha. Ale jak to je provizorně jako udělat, no? Když nemáme ty píky. Je asi spocené. Tady to paknout nějak. Někdo čo by bylo ještě, jen nějaký se vykrezatej najít. Máme, máme. Tak tady další izolace, to je dobrá, víte hoče. To je dobrá izolace. A já prostě přinesu kvalitnější zebíky. Maruška v kalhotkách. Jo, Maruška v kalhotkách. Ty jo. A to bude nahoře bez, ne? A ty vlastně dáme tu plachtu, akorát to přitáhneme dopředu. Nahoře bez. No, už. Maruš, ty mě zabíjíš. Tak my to děláme, že má hučák. Díky, vole. A jak to uděláme ten štít? Já teďka jsem došel z nahoru a... Odsaď dáš plachtu, to jo, že dřív, odsaď. No, tak někde se dá štít. Jo, dáme ještě nějaký klacek, to dá pryč asi, aby to nepotrhlo. No to všechno pak vyletí, když by tam tady ten klacenček, no, pryč. No, to je s tím lepší. No, a to vlastně přijedou, že jo? No. Ale přitáhneme to... No, vidí to úplně přes. To je tak asi půl metru. To je vlastně přitáhlo, přes tu špičku. To ani nedá. Kam to vyjde, no? Kam to vyjde? To asi půl metru tam chybí. Tak to pak se uděláme další plachtu ještě, vymyslíme. Můžeme. A by to asi bylo z druhé strany, ale to je. Ne, tam to máte jakoby na stejno. Ten, jo? Ale teďka to je na stejno. Ale ty jsme to na stejno, no? Teďka to je jeden akorát, tam jsou nám. Jo? Já se podívám, kde tam chybí odporu, jo? Já si myslím, že to bude taky 3 metry, tak to je tady. Ne, tady to je skoro dolů, člověče. Kolik? Tam to je skoro dolů. Jo. Tam to je takhle. No, to je... Takže se to ještě může stáhnout. Ještě malinko? No, no, no. To bude blbě, to se cestu, ale ten je nějaký hrubá. A tu cestu je stáhnout teda do hrubu nahoře. Tak to je nahoře. Já počkej, zkusíme to ještě dolů, ale tam to nepotrhne, člověče. No právě. Počkej, úplně žebříkem nahoru. Ale já to nejka po to vydám, to bude blbě. Ale tady jste. A teď se to musí vlastně přetáhnout ještě dál. No, tady to ještě potřeba. Takže tam to je níž a tady bych to pak taky se ještě zadělal pěkně. To tady jo. Víš to, co je zadělaný? Prdele.
Já nechce, aby se nám tam netrhl ta plachta. No jasný, tak to taky necháme. Tak to necháme a to okno se tam potom vstříhne na zadu. Já se to nějakým rámečkem nebo něčím. Drží. Takže jde malinko dopředu a vlastně my už to ukotvíme. To ukotvíme pak už. Hele, já jsem to zasáhl, takže to hodně. A do toho. Já jsem hotovej. Máš to perfektně? Jo. Tak jdeme ukotvovat. Jdeme ukotvovat. Jdeme dolů, je to slunaný. Jo. Jdeme dolů, já to musím nohou. Tak, ono to tam bylo pod sebou ještě stočený. Takže to má pod sebou. No, lepší, ať se nám to netrhne, víš? Lepší, ať se nám to netrhne. Tam to je, ty to vlastně ukotvíme. Chtěl by to ukotvit vlastně do všech těch vok, to ukotvit. Aby nám to nevzalo luft. Tady ještě pak, hele, tady. Tady ještě, tu špičku by to chtělo. Hele, no, tady tu špičku. Tu špičku a pak vlastně zevnitř, tam blíst a ještě i zevnitř to nějak přikurtovat. A tady to máme perfektně, člověče. To je A1. A zevnitř, jestli to okno funguje, tak taky by to chtělo to zakurtovat. Teďka vlastně budeme jenom kurtovat. Což asi možná i když to půjde tak hřebíkama, viď? Třeba ne? Dáme do toho? No. Do toho dřeva, ne? No, jako ty voka, víš? Ty voka jsem myslel. Ty oka, no. Jestli hřebíkama nějakým, ale... Bych musel ještě jít do auta. Znamená, že bych musel jít asi do auta. Teď už to by nevzalo luft. Maximálně odletí vlastní muž do své kukačky. Podívej, to vyšlo. No. Ježiši, co jsi mi tady udělal? Nahoře jako ta špička? Podívej, tady to máme hospod kraje. Jo. To je ještě shrnutý. No. Takže já nemyslím, jestli to zakortovat zemnic. Tam je ta paleta na vodorovně. Víš, že to drží. Tam je to dobré. Tam to je taky dobrý. Zadek je dobrý, všechno je dobrý, jenom tady jen předek. Jak to dělat? Takže tady to můžu zadělat. Tady se může zadělat, no. Dá se pak zemnic tam nějaký stát. No. Zemnic tam dá být, no. Tady je ta paleta, jak je vypoužená. Tam jsou vysoko rohy a tam nedošám, abych to přehodil. Protože ty rohy právě ti pohledají. Ale zemnic, já nevím, jak tam lezeš, to bys tam musel udělat díru v té plachtě, nebo jak? No tady by snad ten balkónek, tady žebříkem, a stačí to ještě. Takže toho? To tě udrží, to tady. Když tady můžu dát nějaký tady, tam asi po to. Tohle to můžu teda udělat. Jo. Tak tady ještě použijeme tu plachtu, není úplně třeba. Tak to uvidíme. A kde je kamera z těch režie? Kamero, ty dneska jedeš. Ty dneska nedostaneš žádný peníze kameru. Takovýhle záběry, to je minimálně. Nestíháme. Mám takový pak stahovák, kdyby si to chtěl něco. Tady je milion litrů vody. Co je voda? Tady je voda, ale. Ano, ale. Píchnout do toho, nechom půjít. Asi jo, ne. Tak zkus to píchnout tomu, máš něco? Počkej, tady je řebíky. Počkej, aby mě to nepůjilo. Mě to nepůjilo. Další úkol by bylo ten balkonek, jak to bylo asi další úkol, člověče. Jo, tady to je krásný, člověče. Tak, teď je to nějaká podpěr.
A necháme to, až to bude prostě full verzi, tyfosové. Takže tam je fakt hodně vody, to znamená, že aktuálně budeme to kurtovat. Tam byla voda, Maruško, víš? Tam bylo plný, to bylo plný vody, no. Tam byl bazén takový malý, víš? No, hlavně spradlavý. Spradlavý bazénos. A jo! Tak, a my budeme kurtovat ti. Jdeme kurt... Tak tam má normálně na střeše taky bazén. No to jasný. A ty budeš mít odklápěcí okno možná uděláme. Kdybychom to pak vystříhli, viď? Jo. A uděláme si vždycky odklápěcí takovou roletku. Jo, jasně, jo. To je škoda, že úplně to vystříhlo. Dobře, jsme na to normálně vyšlo. Že jsem to vymyslel dobře. A je to. No já už tomu nevěřím, že to dáme. Já bych tomu nevěřil, že to dáme. Já taky ne. Maruška, dobrý. No, perfektní. Jdeme. Vymyslel jsi to dobře, ale co jsi to udělal? Ale někdo by snad takhle tady bylo hodně, viď? Jo, já teda jsem to moc neudělal, ale... A ty to budeme kurtovat. Ty se to musí... Takže co je dát, ten žebřík opřít a do těch vok, všude, to musíme přidělat. Do těch vok. Já jsem šel taky do těch vok přijít a tady do těch vok přivát. To jo, no, to jo, to jo. Ale tam nahoře. Musí to být co nejvíc, pokud bude takový pověcí, jako, jaký bylo, aby to nevzalo takový luf, aby to nevzalo. To byste normálně ujítli bylo až do západního Německa s Maruškou. Tak, jdeme kurtovati. Tak lidé, a pokud chcete vědět, full version Jack Houseu, no a pak samozřejmě ještě Hotyjak MTR, co se tam bude stropiti, tak si pusťte další díl. Víte, lesní muž. Jo.